Tři kříže, jo. To tady vypadá, jako kdyby tady dělal nějaký rituál, ty bláho. Tyba, proč tady jsou ty tři kříže? To je co napsaný, jo. Někdo s námi, kdo by si chtěl promluvit? Pokud ano, můžeš přistoupit k tomu přístroji, co teďka je na tom krbu a probliknout nám, nebo zablikat nám do větších barev, nebo do jakýkoliv barev. Může nám dát najevo tvoji přítomnost. Ty kroky, co slyšíme, jsou od vás? Od koho jsou ty kroky? Přesně, já se do toho nemám. Přeju hezký dobrý večer, mé jméno je Joe, je to se mnou Martin za kamerou. Chci se zeptat, kdo tu s náma je?